Málo kdy výdaný úkaz můžete vidět v Mostecké hvězdárně na vrchu Hněvín. V pondělí 7. srpna v 18 hodin dojde ke konjunkci měsíce se Saturnem. Zákryt Saturnu měsícem by za příznivých podmínek mohl být pozorovatelný právě z Mostecké hvězdárny. Z tohoto důvodu pořádá hvězdárna mimořádné pozorování nebeského úkazu, které proběhne mezi 18. a 22. hodinou. Hvězdárna v Mostě má kopuly o průměru 4,5 metru a optimální kapacitu 14 dospělých návštěvníků. Je vybavena výkonným refraktorem typu Gustav Heide, který pochází z počátku 20. století. Jeho okuláry mají maximální přiblížení pozorovaných objektů až 500 krát a v kombinaci s okuláry typu Zoom neboli plynulého nastavení zvětšení nabízí veřejnosti velmi zajímavá pozorování. Podrobnější informace najdete na webu Hvězdárny a Planetária Teplice, pod kterou Mostecká hvězdárna patří. Průvodcem vám bude zkušený hvězdář Zdeněk Tarant, který místní pozorovací pobočku vede už od roku 1979.